Parádní sobotní dopoledne z libereckého juniorského hokejbalového šampionátu v rámci dnešního programu, kdy startují vyřazovací playoff boje, zároveň samozřejmě také ve velké Home Credit aréně, ale i tady ve Sviany aréně, ať už na čísle 1 nebo 2, tak v rámci tohoto všeho atraktivního programu stejně atraktivní program také pro kategorii U14. Český tým, který má opět dva týmy, červený a modrý. My budeme společně sledovat ten červený, který si za pár minut vyzkouší zápas proti maďarskému týmu. Ano, i Maďaři navíc v kategorii U14 dali dohromady hokejbalový tým. Včera jsem se byl koukat během večerních hodin na jejich trénink a musím říct, že pokud čekáte od maďarského týmu, který je, co se týče hokejbalu, ne úplně tolik známý na rovinu, tak pokud čekáte, že by to neměla být ze strany maďarského celku nějaká lepší podívaná, tak se skutečně mýlíte. Kluci z Maďarska rozhodně hokejbal hrát umí a možná je to zároveň start nějaké nové éry maďarského hokejbalu a třeba právě dneska jsme svědky toho, že tohle ten tým, který se dneska sešel v kategorii U14, tak se zase za pár let dostane někam do vyšších příček a do vyšších kategorií. A jsem skutečně na rovinu sám zvědavý, jak se Maďaři budou prezentovat, jelikož trénink je samozřejmě jedna věc, ale ostrý zápas je věc druhá. Několik kluků má hokejové zkušenosti, je tam mezi nimi i velký výškový rozdíl, když to tak řeknu, ale právě ti s růstem menší kluci včera v rámci toho tréninku, kdy se tady jezdilo od jedné branky ke druhé v rámci breakových situací a nějakých následných protiútoků, tak hlavně tito malí šikovní hráči byli dostatečně dobří, stejně jako hnedka první šance Maďarska. Kadosa, Boroznaky, viděli jste sami, mám pocit, že právě Boroznaky je ten jeden z nejmenších hráčů. Helma dosahuje výšky snad břevna celé klece, a to teď nemyslím jako s nadsázkou, ale skutečnou realitu, abych vám přiblížil, jak někteří maďarští hráči jsou s růstem menší, ale o to jsou šikovnější, tak to je jenom informace na začátek, které jsem tady pro vás postřehl ve včerejších večerních hodinách v rámci maďarského tréninku. A teď už pojďme skutečně do zápasu, protože přeci jenom česká 14 by měla platit za domácího favorita v tomto zápase. Zatím tedy ale první vážnější situace připsána na vrub maďarskému týmu. Navíc Maďaři se teďka snaží nadále. To je dobrá práce od Korodyho, ale balonek utíká a teď konečně už jdou dopředu zase čeští hráči. Osička tam vyváží balónek a nahrává na svého kolegu. Machaň se snažil procpat balónek do mezikruží, ale neúspěšně, takže dopředu jde Sirágy. Sirágy tam bojuje proti Dvořákovi. Dvořák, byť nakonec v tom souboji nebyl úspěšný, tak ale celou situaci zvládl, protože Maďarsko pouze zahodilo balonek za branku a potřebuje střídat, potřebuje pustit do hry nové hráče, takže v tuhle chvíli tuhle situaci Češi zvládli. Okolo české branky teďka Semogy pobíhal a vykukoval, kudy, že má jít napadat. Nakonec to Češi zvládli a ten balonek dokázali vyhodit až do útočné třetiny. Co vyhodit? Konstruktivně ho tam dostat a je z toho hnedka dobrá šance. Tam si nabíhal úplně volný Schnaubelt, ale neúspěšně. Tohleto nahození a ještě teď právě Schnaubelta přeskočil hůl a také branku Canáda Hustyho, který chytá v tomto zápase od prvních chvilek. Otázka, jestli pustí trenér do zápasu druhého golmana, nebo si to nechá až na ten další zápas. Každopádně za námi už skoro 3 minuty první třetiny celého zápasu. A musím říct, že zatím atraktivní zápas obou stran.
Maďaři prokazují ty má úvodní slova a Češi se samozřejmě snaží být tím týmem, který vymyslí první gólovou situaci. Byť tedy ke gólu zatím měli blíže Maďaři po tom samostatném úniku. Teď se to ale naši budou snažit napravit. Nahození z hole Urbana. Max pak celou situaci ještě doběhl. Golovan Hustý ale bezpečně ukryl míček ve své lapačky. Připomínám, že hrajeme sice klasickou třetinu, ale ne tak úplně doslova. Ten zápas se totiž nehraje na 3 15-minutovky, ale pouze na 2. Na 2 15-minutové části. Takže zápas, který může trvat i s přestávkou nějakou hodinku, ale rozhodně je velkým plusem pro všechny hráče v kategorii U13. Tady si teďka nabíhal Ferenc Daniel Nagy. Dobře se tam ale o něj postaral tělem, mám pocit, Vašek Blažek. Nagy tak neměl vůbec příležitost zakončit a v české brance pro tento zápas Vojta Uřenílek, který následně raději celou situaci ukončil ukrytím míčku do lapačky. No, Uřenílek se teď musel natahovat po zemi, protože Maďaři vystřelili poměrně dobrou ránu, která ale nakonec nešla mezi 3 tyčky. Teďka se snaží náš soupeř český tým uzavřít na domácí polovině, nahození před branku, kde byl opět Nagy. A byl tam samozřejmě také Šlechta v rámci české defenzivní práce, který se o to postaral. Tohle už je ale prohození kolem mantinelu od Cilágyho. Cilágy už je za brankou, nahrává pod sebe na Gála. Gál má těžkou pozici, protože tam brání Švec. Další český souboj o míček u naší klece. No, Maďaři i nadále hrají dobře u naší klece. Češi to teďka měli složité a ani teď se jim nepodařilo vyhodit balonek z obrané třetiny. I tak se nadále musí snažit, by se jim to podařilo v té následné situaci. A v tuhle chvíli to vypadá, že jako bulldog projíždí přes celou prostřední část hřiště Macháň, ale následně potřeboval už jít také vystřídat. Takže sice zavezl míček až k modré útočné čáře, ale poté musel balonek přenechat nejprve svým spoluhráčům a potom i celému maďarskému týmu, jakož i Češi potřebovali pustit na hrací plochu čerstvou sílu. Ten průchod se zatím nepovedl Boroznakymu, ale Boroznaky to všechno dokázal napravit a Boroznaky letí k české brance, parádní akce. No, tak Boroznaky je zatím jeden z nejlepších borců na hrací ploše. Viděli jste sami, ta celá situace pak skončila ještě nahrávku na Korodyho, ale balonek přeskočil přes hokejku. Tady už jsou ale Češi. Vaniš s 21 na zádech se tam pere proti Ságimu. Sági je nalepen u mantinelu. Následně se ale vrací k balonku Vaniš. Vaniš, nahrávka na Schnaubelta a ten pálil balonek zblokovaný. Pocit ještě vysoká hůl, takže Češi nemohli hrát, museli přenechat balonek Maďarsku. Za brankou teďka Ságy, objíždí svojí klec a rozjede další útočnou akci maďarského týmu. Skvěle, ale tady ještě zapracoval Schnaubelt, balonek sklepl ze zhora. A tohle je faul Schnaubelta na Alapyho. Alapy byl faulován, možná tam trošku hrála roli i ta skutečnost, že ten výškový rozdíl mezi oběma hráči je snad o 2 přilby na výšku. Což se samozřejmě jednak hraje těžko a druhá tu posuzuje těžko pro rozhodčí. Ti ale byli v tomto případě celé rozhodnutí, že je to faul českého hráče. No a uvidíme tak po 6 minutách a 14 vteřinách první třetiny i první přesilovou hru, kterou zahrají Maďaři a velká šance hnedka na začátek. To byl Korody, který kdyby střílel z první, tak by pravděpodobně Voženílek měl plné vyrážečky a lapačky práce. Teďka balonek ujížděl po té horní části mantinelu, tohle už je opět ale perfektní snaha
maďarského Boroznakyho. Maďaři to pak zahráli ještě do levé strany, tam už ale tolik úspěchu nenašli. No a tohle je otevřený prostor pro českého Marečka. Češi už jsou vepředu. Kapitán českého týmu Mareček se následně ujal v rohu hřiště balónku a snaží se vymyslet nějakou další akci. Připomínám, že Češi hrají oslabení, nikoli v přesilovou hru, byť by to teďka třeba tak nemuselo vypadat. 4 čeští borci se teďka perou v obranné třetině Maďarska a snaží se ve vlastním oslabení udeřit. Nahození, kde jsou hnedka 2 čeští hráči. Balónek, tam ještě pak se snažil přes brankáře Hustyho dorazit Havlík, omlouval se, protože uhodil hokejkou právě do brankáře. Nicméně žádný velký rozruch, rychlá omluva a následně za pár chvílek hazování po levici právě maďarského brankáře Hustyho. Se rychle prozhlédnu po tribuně, tak opět je vidět několik desítek fanoušků, a hlavně tedy českých barev, kteří fandí našim v cestě za prvním gólem a prvním vítězství v rámci turnaje kategorie U14 na libereckém juniorském mistrovství světa. No a pokud jste neviděli včerejší zápasy ve velké Home Credit aréně a nebyli jste přítomni té atmosféře, tak vám rozhodně můžu zaručit, ale pozor teďka Kuba Švec, dobré příležitosti, ale skvěle vyskočil Sanát Husty z branky a všechno to zvládl. Pozor, tady je dobrá míchačka od Nagyho, souboj 2 13, tedy maďarské, kterou měl na zádech Nagy, a té české Blažek. Zvládl trošku lépe, pravděpodobně maďarský hráč, protože náš soupeř se i nadále udržel v blízkosti naší branky. Teď už ale znovu vyvážíme balónek se dopředu. Tohle je Urban. Max Urban už je před brankou Maďarska a dává úvodní gól tohoto zápasu. Urban krásně prohodil balónek přes maďarskou obranu a potom zachoval chladnou hlavu a překonal brankáře Canáda Hustyho. 6 minut 24 vteřin před koncem první třetiny se tak Češi dostávají do jednobrankového vedení. No, chtěl jsem zmínit, že znovu, teď už snad alespoň chvilka času, pokud jste nebyli včera přítomni v Home Credit aréně v rámci těch zápasů, ať už české 20 nebo české 23, tak jste udělali velkou chybu, pokud jste milovníky hokejbalu, a doporučuji vyrazit dneska nebo zítra na ty zápasy v rámci playoff, protože v Home Credit aréně je skutečně parádní atmosféra, a to i ve Sviany aréně. Už jsme byli přítomni nejednou skvělé kulise. Takže tolik pozvánka sem krát na sever Čech. Tohle je faul ze strany Filipa Dvořáka. Na zem upadl Konrád Gál. No a mám pocit, že za podražení teďka Češi půjdou na 2 minuty na trestnou lavici. A Maďarsko v zápětí po tom, co inkasovalo, si tak bude moct připravit šanci, ze které klidně naopak ono bude skórovat a vyrovná na 1-1. Musím ještě tedy říci, když jsem se koukal na střídačku, kam odchází faulovaný Konrád Gál, tak to rozhodně nebyla situace, která by ho těšila, naopak hodně byla v jeho obličeji vidět grimasa, že ho bolí pravděpodobně levý bok, možná levé tříslo, těžko říci. Tak věříme, že se Konrád vrátí zpátky na hřiště za malý moment. My teďka ale sledujeme maďarskou přesilovou hru, i když teďka to znovu tak nevypadá, protože Češi jsou s míčkem u maďarské klece. Velká šance pro Dreschlera. Škoda, že to Dreschler neskusil hned, možná by měl větší šanci překvapit brankáře Hustyho.
5 minut a pár vteřinek nám zbývá do konce první třetiny a přesně v tuhle tu chvíli minuta do konce přesilové hry Maďarska. Maďaři už jsou opět vepředu, tam to byl znovu Boros Naki, který se tam snažil vytvořit nějakou zajímavější situaci pro své spoluhráče. Boros Naki. No a tady byl rozjetý Drešler, ale taky skvěle bránící Alapy, ten pak ještě upadl na zem, faulu se naštěstí z české strany nejednalo. Jelikož jinak by Maďaři dostali hnedka dvojnásobnou početní výhodu. Zatím dvakrát se Češi provinili proti pravidlům a nabídli tak 2 přesilové hry Maďarsku. To bude pravděpodobně ta věc, kterou Češi dostanou mírně vytknutou během přestávkové pauzy, která bude, připomínám, v tomto zápase jenom jedna. Hrajeme na 2 třetiny, ale ne tak úplně doslova, hrajeme na 2 15-minutovky, takže vlastně na 2 15-minutové poločasy, když bych to měl říct trošku fotbalovou terminologií. A Maďaři na samotném konci své přesilové hry ještě dostali celou situaci před brankáře Muženílka. Vazování po jeho levici, ale v tuhletu chvíli z toho budou těžit asi čeští hráči, kteří uloví balónek na své hokejky a už budou mazat si dopředu. Tady je úplně volný Švéd, dostane balónek. Ne, pravděpodobně ho Pachner neviděl. Možná se bál trošku offsideu, takže radši nenahrával. Pachner i nadále s balónkem na své hokejce. Teď už tam přichází na pomoc Švéd a také další čeští hráči. Pachner stále s balónkem na hokejce, teď tam ale narazil na 2 maďarské hráče, takže měl těžkou situaci. Aby Češi na chvilku ztratili balónek, tak se k němu pak záhy dostali a vypálili alespoň ve směru na maďarskou klec. Další nahození a tentokrát Hole Šlechty. Husty musel zasahovat a byla z toho situace, jak jste sami viděli, že ten balónek se potom odrazil do rohu celého hřiště a tam se o něj svádí souboj obou stran. No, další rychlé, chtěl jsem říct přečíslení Maďarska, ale oni to Češi skvěle vyplnili, takže žádné přečíslení, naopak na druhou stranu utíká Schnaubelt a ještě další dorážející hráč, jenomže Schnaubelt měl bohužel hokejku na druhou stranu, takže po ráně Švédce nemohl rychle zakončit, to byla velká škoda pro české barvy. Ale další česká snaha, to byla dobrá snaha v tuto chvíli ze strany Havlíka, viděli jste sami, až freestylové zakončení skoro. Havlík se i nadále snažil dostat balónek možná k brance, možná na své spoluhráče, každopádně pomohl si rukou, stál si balónek ze vzduchu tak, jak nemůže. Následnou přihrávkou se tedy provinil proti pravidlům. Sevření balónku, jak ukazuje rozhodčí ještě jednomu z maďarských trenérů, který se teďka dotazoval na to, proč se hra přerušila. A víc, všechno se vystěhovalo z obranné třetiny Maďarska, takže to je samozřejmě maličká pozitivní zpráva pro maďarský tým, že teď se nemusí bezprostředně bránit českému tlaku. Ještě se chviličku hrát nebude. Maďarský brankář Sanát Husty si tam teďka upravuje betony a celou výstroj. No, mám pocit, že to byl možná zrovna Husty, který na tom včerejším tréninku ukazoval zdejším činovníkům ISBHF, jak umí tričkovat doslova do písmene s tou velkou brankářskou lopatou. Kluci se tam na konci tréninku docela bavili. A i v rámci toho včerejšího maďarského tréninku byla vidět prostě velká pohoda a to, že Maďaři se na tento, a nejenom na tento dnešní zápas, velice těší. Pozor teď ale na českou dorážku! Už jsem chtěl říct gól do Matěje Havlíka, ale ona to byla pouze boční venkovní síť, stejně jako polovina arény se teď začala radovat, ale záhy zjistila, že skutečně Havlík nezamířil tam, kam potřeboval. Havlík už ale po druhé umíčku a po druhé v blízkosti maďarské branky.
Minuta a 45 vteřin zbývá do první sirény. Prudká rána, kterou teďka vyslal Šimic a viděli jste sami Češi a nakonec tu kostrbatou situaci u maďarské branky dokázali díky Matějovi Havlíkovi dotáhnout k brance a česká 14 tak nad Maďarskem vede minutu a 39 vteřin před koncem 2-0. Před koncem pochopitelně první třetiny, ještě nás čeká druhá 15-minutovka. Teď už by to z české strany mohlo být trošku veselější, příjemnější a více uklidněné, když to tak řeknu. Český celek tak první část zápasu dohrává s dvoubrankovým náskokem. Maďaři se ale budou ještě snažit do první sirény pochopitelně udeřit. A obecně samozřejmě kterýkoliv gól bude pro Maďarsko velká spruha. A podívejte se sami, to byla velice dobrá rána ze strany Korodyho. Kdyby zamířila mezi tři tyčky, tak by Božík měl plné ruce práce s tímto pokusem. Sefer se teďka musí snažit, protože za zády měl Vaniše, všechno tohle zvládl. A Maďaři v rámci poslední minuty se znovu chtěli dostat s jeden dopředu, nakonec jim ale balónek pláchl a dokonce musel v zápětí hnedka zasahovat husty, protože tohle ten dalekonosný pokus by zamířil do jeho klece bez jeho zásahu. A ještě je tady úplně volný Vaniš, ten byl ale zády k brance a měl to navíc na backhand, takže složitá situace. Na druhé straně teďka volný Osička, který se stáhl před branku, kdyby náhodou vypadl míček z toho souboje za klecí. Připomínám, že hrajeme na leštěném betonu. Některým klukům to tak může dělat trošku problémy, protože není to úplně povrch, na který bychom byli v České republice v rámci jakékoliv kategorie zvyklí. Pozor, ještě tady je náběh Korodyho, skvělého, ale doběhl také s 11 hrající Mareček, takže souboj dvou 11 na drezu zvládla 100% lépe ta česká, skvělá defenzivní práce od Marečka. A zároveň to je vše pro první třetinu, respektive první poločas, protože připomínám, že tento zápas hrajeme na 2 15-minutovky. Ta první je za námi v rámci kategorie U14. Češi v červených drezech vedou nad Maďarskem 2-0. Za stavu 2-0 skončila první třetina utkání juniorského mistrovství světa mezi týmy Česka a Maďarska.
Jsme zpátky v zápase v rámci juniorského libereckého mistrovství světa v hokejbale. Sledujeme utkání, které spadá do turnaje v rámci kategorie U14, tedy mezi českým červeným týmem a Maďarskem. Ano, slyšíte správně. Maďarsko dokázalo dát dohromady tým, ale pozor. Maďaři už v první polovině utkání prokázali, že skutečně hokejbal hrát umí. Nenechte se vyvést z omylu, že to úplně na rovinu není tak známé z hokejbalové mapy, ale kluci jsou velice šikovní a měli několik dobrých minimálně náznaků v té první třetině. Góly ale zatím dávali jenom Češi, tedy konkrétně 2. Vedou tak nad Maďarskem po první 15 minutovce 2-0. To platí i v těch úvodních vteřinách druhého pokračování. A pozor, teď to máme neplatilo, protože Slágy vypálil parádní ránu na českého brankáře. Ještě rychlá kontrola, ano, je to stále Vojta Voženílek s jedničkou, takže Martin Vykouk, ten dostane prostor až v tom druhém odpoledním utkání. Rychlé nahození pro rozběhnutého Dršlera a před brankou úplně volný Schnaubelt. Balonek k němu ale nedoputoval a právě tento hráč s číslem 6 na maďarské straně, tedy Kadoza Boloznaky, za mě jeden z nejlepších maďarských hráčů, který je sice s růstem, řeknu, na 99%, podle toho, jak jsem měl možnost zkouknout hráče na tréninku, i nejmenší na hrací ploše, ale opravdu patří mezi jedny z nejšikovnějších playerů, které Maďarsko sem na sever Čech přivezlo. Maďarsko teď i nadále v tom zámku Česka na naší, nebo respektive na soupeřovi polovině. Maďaři to ale zvládli, byť tedy za cenu toho, že vyhodili balonek přes všechny čáry, ale i tak se povedlo alespoň na chvilku osvobodit z toho českého tlaku, který trval možná i 3/4 minuty po tom nahození. Maďaři tak nemohli jít střídat, i když by si to někteří zcela určitě přáli po té náročné minutovce, co byly na hrací ploše. I v brance Maďarska se nic nezměnilo, Canát Hustý je stále mezi 3 tyčkami našeho soupeře. Češi teďka napadají, možná chtějí dát tu třetí, už zcela rozhodující, uklidňující branku. Maďaři totiž stále cítí, že pokud by se jim povedlo snížit na 1-2, tak ta situace už by pro ně nebyla tak nevýhodná, jako se třeba v tuhletu chvíli zdá. Po tomto přerušení mám pocit, že offside maďarského týmu, pravděpodobně ano. Maďaři vystřídali vazování tak v blízkosti jejich střídačky, to ale bezpečně vyhráli čeští hráči a už jdou se dopředu. Rána z Holešlechty zabunila na betonech Hustého. Další rozehrávka našeho týmu směřovala tentokrát směrem dozadu. On se tedy to zasadil také bránící Nemet, který dokázal ten balonek částečně vymést ze své obranné třetiny. Maďaři jsou teďka ve 3 hráčích, Češi napadají ve 2, nemohou a hlavně nemusí úplně tak zbytečně riskovat. Zkrátka zatím je to ale o tom, že Maďaři hrají sice s balonkem na svých hokejkách, ale hodně času v té druhé polovině utkání u své branky. Češi tam vyčkávají na nějakou chybu, která samozřejmě v rámci rozehrávky může přijít i po tom následném protiútoku, který teď Maďaři podnikli. Ten rychlý sled událostí, balonek ale zase vrátil za branku Maďarska, ale ne s tím, že by z toho byla nějaká velká šance. Rádka tam tak jako po mantinelu doskákal po nepřesných nahrávkách. Teď už jsou Maďaři nedaleko naší klece a pozor, nahrávka na úplně volného Neméta, ale
ono jak si to vezme úplně volného, před ním stál totiž bránící hráč, který se o to dlouhou hokejko postaral a vypadalo to, že poměrně v klidu, takže Češi asi o této situaci měli velice dobrý přehled. Teď se už snaží naši u maďarské branky nahození na klec našeho soupeře. Dvořák vypálil balonek od modré a potom odešel střídat. To máme 4 minuty a pár vteřin ze druhého pokračování. Češi vedou nad Maďarskem stále o 2 branky, tedy 2-0. Maďaři, jak jsem pozoroval, v rámci té přestávky si sedli na svoji střídačku. Předně se postavil trenér a všichni kluci už plnými doušky poslouchali veškeré pokyny, které trenéři nastřádali během první části zápasu. Chce se mi skoro říci během prvního poločasu, protože ono to je prakticky pravda. Hrajeme na 2 15-minutovky, nikoliv na 3 třetiny. Těch zápasů v rámci kategorie U14 bude hnedka několik během tohoto dnešního dne. To je vlastně doplňkový turnaj k libereckému juniorskému mistrovství světa, které v rámci těch kategorií U16, U20 a U23 začíná právě dnešním dnem vrcholy, hlavně pro české barvy. To bude hnedka několika atraktivními zajímavými zápasy v rámci semifinále. Česká 23 už si včerejším fantastickým jednoznačným vítězstvím nad Kanadou zajistila účast ve finále, kde se od 18. A Čechům to nestačí, už jsou znovu v útoku. Tady byl rozjetý Mareček, nahrával před branku na Švece. Švec teďka ve velké příležitosti před odkrytou brankou. Balonek mu šel ale mezi nohama, takže tam nedokázal rychle dát hokejku v těžké pozici. No, u naší branky se teďka Oženílek, náš goalkeeper, snažil ten balonek rychle stlumit, podlapačkoval, nepovedlo se mu to, ujel mu. Česká defenziva to ale bezpečně následně zvládla. Už byla dokonce zase s míčkem až skoro u maďarské branky, tam se ale situace nepovedla zahrát, takže rychle zase návrat až k naší kleci. Pozor, Gál napadá dobře tu českou rozehrávku a tady baseballovým úderem se snažil vypálit Mazák. Podívejte se sami, jak teďka Maďaři přidali na otáčkách v rámci svého útoku a málem se dostali k jasné gólové situaci. Maďarští hráči teď prokázali svoji šikovnost, Češi ale zase bezpečně celou hru otočili na druhou stranu. A myslím si, že se mnou budete souhlasit, že hnedka několika hráčích české kategorie U14, kterou společně sledujeme, je určitě několik budoucích akvizic do vyšších juniorských kategorií. Těšíme se samozřejmě na následující roky, protože když už i v tomto věku někteří čeští mladí hráči prokazují takto velkou hokejbalovou šikovnost, tak doufejme, ten jejich rozlet a rozkvět bude následovat i v těch vyšších kategoriích. Ať to bude U16, U20, případně pak samozřejmě i vyšší kategorie v následujících letech. Maďarský brankář teď raději pozastavil hru. Nechtěl se dívat na to, co by se stalo, až by tam přivítli rozjetí čeští borci. A začali by tam samozřejmě dotírat na maďarskou klec. Tohle to by měl být icing, vyhození přes všechny čáry. Vázovat se tak následně bude, mám pocit, po pravici brankáře Sanáda Hustiho. Myslím si, že ano. 4 minuty 55 vteřin před koncem tohoto zápasu. Česká U16 v červených dresech vede nad Maďarskem 3-0. Na druhou stranu se teďka rychle snažil akci rozjet maďarský Boroznaky.
Nabíhal mu tam do pravé strany Korory. Broznaky pak ale ukazoval, že raději to nebude riskovat synem dopředu a raději si ten míček stáhne zpátky a počká na doplnění ještě z druhé strany. Maďaři už jsou teďka připraveni v té trojici na modré čáře a už jsou dokonce i v útočné třetině. No, Čechům se teďka nepodařilo vyhodit balóneka. Pozor na tuhletu štiplavou střelu Eker. Teďka dobře vypálil, byť tedy branku nakonec o kousek netrefil, tak to byl tedy pokus z úctyhodné vzdálenosti z ničeho nic, který by mohl Čechům nadělat problémy. Na druhé straně pálu, mám pocit také mimo branku Blažek, ale Husty raději tu celou situaci schoval do lapačky a pozastavil hru. V házování tak za pár chvílek po jeho pravici. Tím se bude pokračovat do finiše tohoto utkání. Po obědě, jak už jsem zmiňoval, čeká na oba týmy další zápasy. Další porce utkání, která bude pokračovat také v tom zítřejším dopoledním programu. Teď už se Češi od vlastní branky rozbíhají další akci. Vidíme, jakým stylem to tentokrát provedou. Těžká pozice pro Dreschlera. Tak dlouho tam ale dotíral na bránícího hráče, až nakonec přišel pomoci ještě Havlík a Češi tu celou situaci dokázali úplně otočit a udržet se v útočné třetině, navíc parádní souhra. A Michal Schnaubelt dává druhou branku v dnešním utkání. A nutno tedy pochválit hlavně s osmičkou hrajícího Matěje Havlíka, který předvedl přihrávku, která měla teda parádní oči. Český asistent kapitána se teď zapsal do scénáře tohoto zápasu perfektní nahrávkou před brankoviště a Schnaubelt ten ukázal zase velkou pohotovost. Je to 4-0, 3 minuty a 18 vteřin před koncem utkání. Připomínám, že ten další zápas, ve kterém se postaví Slováci proti českému modrému týmu, začíná hnedka krátce po 11:30. Takže rozhodně nikam neodcházejte, rozhodně zapínejte následně hnedka stream z druhého utkání. Tady je další snaha Maďarů, alespoň o ten zápis, který by kosmeticky upravili skóre. Čechům teď ale samozřejmě závisí také na tom, hlavně záleží na tom, jestli udrží vzadu nulu, která by byla určitě dalším cenným prvkem z tohoto utkání. Prohození Nagyho přes bránícího Marečka, ten ale věděl, že se vlastně o nic nejedná, balonek totiž vletěl až do rohu hřiště, kde z toho pro Maďarsko nemohla být žádná vážnější situace. Na druhou stranu teď ale musí rychle spěchat naopak Maďaři, byl totiž Alápy, který tam byl v podstatě sám před dalšími českými hráči, kteří byli tedy následně trošku zbrzděni, takže se k balónku nestihli dostat jako první. Jako nůž máslem teďka projel český kapitán Michal Mareček až do útočné třetiny českého týmu, ale byl tam offside. Někteří hráči na té blížší straně u střídačky si nepohlídali tu celou situaci. Koukám teďka na střídačku, že je ošetřován Jakub Švec, který tam zřejmě dostal nějakou ránu do levé ruky. Možná se praštil do lokte. Mám pocit, že Kuba Švec byl při té situaci tady uprostřed hřiště, kdy se tam srazil s jedním z maďarských borců. Snad bude Kuba v pořádku a bude moc pokračovat minimálně tedy v tom odpoledním utkání. I když mám pocit, že už se dokonce chystá vkročit na hřiště při tomto střídání. O to lepší zpráva, že se nejedná o nic vážnějšího, co by zastavilo jeho další počínání. Hnedka po vhazování vypálil Šimon Dreschler, viděli jste, že ale maďarský brankář Husty tedy zachoval chladnou hlavu a hnedka rozehrál. A na druhou stranu teďka už míří Boroznaky
který ale nedokázal vypálit, protože skvěle se tam teďka dokázal vrátit Dvořák a celou situaci zastavit. Také tedy Dvořák teď zatáhl za ruční brzdu, jak se patří. Stejně tak jako teďka Ságy proti snaze Havlíka, i on zastavil celou situaci. Tady už je znovu rychlík Boroznaky. A znovu je to Dvořák. Boroznaky se tam snažil, byť ho tedy někdo z českých hráčů atakoval, že Boroznaky nakonec upadl. Taky tak z té země ještě se snažil vypálit, co mu ty poslední síly stačily. Zdá se mi, že Maďaři mají docela dlouhá střídání, hrají snad už minutu, dost v pressingu, dost naběhají, ale i tak někteří kluci stále mají dost aktivity na to trápit v posledních chvílích českou defenzivu. Opět je to souboj Boroznakyho a Dvořáka. Tito dva borci se v posledních desítkách vteřinách hodně potkávají na hrací ploše a je to tedy převážně v naší obranné třetině. Posledních 13 vteřin, teď už jenom 10, rychle to utíká do konce zápasu. Češi zvítězí v tomto utkání rozdílem 4 branek, nebo ještě další pokus? Ne, tento balónek byl zblokovaný, česká červená U14 tak vítězí nad Maďarskem výsledkem 4-0.